pitomci. Dneska nás uvěznila Humiho máma, protože jsme jí řekli, že smrdí jak hovno a Humi to potvrdil, takže ho uvěznila taky. A Humiho máma se změnila na nějakýho modrýho pitomce. Lidi, koukejte, za to, že mě máma uvěznila, tak jej tohle strčím do prdele. Víťo, rozbi tu chujovinu na zdi. Takhle bych zbil Humiho mamu. Ty vole, jsem do toho dal takovou ránu, že to spadlo. Si do toho dal ránu jak 5leté děcko. Lidi, čumte, v té schránce byla modrá kazeta. Ty vole, ty seš barvoslepý jak tvoje máma, to je zelená. Lidi, konečně jsme se dostali do další místnosti. No do prdele, koukejte, tam je moje máma. Ty vole, neobjímej mě jak gay a rozbi to okno. Do prdele. Ty vole, proč tady nejsou dveře? Se zeptej svojí mámy. Dělej, vole, už do toho boucháš hodinu. Tak mi aspoň pomoc, debile. Tak čum, vole, jakou mám sílu. Máš sílu jak tvoje babička. Moje babička má větší břišňáky než ty. Čum, vole, jsem to rozbil sám bez tvý pomoci. Lidi, kdyby jsem tady nebyli, tak by tady Humi chcípnul. Ty vole, já se toho obrázku bojím. Humi, děláš ze sebe frajera, ale bojíš se posranýho obrázku. Lidi, protože nejsem líný prase jako Humi, tak jsem se rozhodl, že rozbiju další okno. Ty vole, ona nám bere žebřík. A k čemu by ti byl, debile? Jsem jí to chtěl strčit do huby. Lidi, koukejte na ty plišáky, smrdí jak hovna. Humiho máma si s nima utřela prdel a hodila je sem. Mě ty plišáky voněj. Ty vole, tak to si divnej jak tvoje máma. Ty vole, tady je další okno. Si děláš prdel. A teď vám ukážu mojí pravou sílu, takže čumte. Pomalu, Snakesy. Kung Fu Panda, vole. Vidíte, já jsem nová postava z Mortal Kombat. Čumte, já jsem novej parkourista, Taras Povoroznik může jít do tamtý prdele. Humi, tvoje máma si asi našla novýho chlapa. Humi, tvůj novej táta vypadá jak bezďák. Ty vole, tady se moje máma vyfotila bez make-upu a vypadá jak psí hovno. Co jsi to řekl, ty parchante? Za to ti dám na prdel. Dělej, vole. Vždyť dělám ty slepou. Vidím, jak děláš, vždyť tady stojíš jak debil, tak dělej. Moje babička by to rozbila rychlejš než ty. Už si pro vás jdu. Do prdele, dělej. Vždyť do toho bouchám jak flash, tak drž hubu, ty tlusťochu. To rozbiju jak dřevo v Minecraftu. Už drž tu svou velkou hubu a dělej. Kolikrát mi to ještě řekneš? Dělej. Ty vole, já ti s tou sekerou dám po držce. Moje máma by tě zbyla. Čum, vole, už to mám, ale nevím, jestli se s těma špekama vejdeš. Dělej, ty debile. Nešahej mi na prdel. Dělej, vole, a hlavně si na mě neprdni. Vás zabiju. Humi, tvoje máma je psychopat. Víťo, dělej, zavři to okno, nebo nás zabije. Já jsem Bořek, stavitel. Lidi, jestli se vám tohle video líbilo, dejte like. Rozhodně klikněte i na tlačítko odběr a zvonečko.